Je výraznou tváří mladé české žurnalistiky. O politice a justici začala psát do týdenníku Respekt ještě za dob studií pražských práv v roce 2017. Teď už je dokonce zástupkyní šéf redaktora. V roce 2019 obdržela od Českého literárního fondu novinářskou křepelku. Baví ji silné lidské příběhy a profily zajímavých osobností. Je také autorkou knižního rozhovoru s Petrem Pithartem a v poslední době mimo jiné píše třeba o problémech se jmenováním nových ústavních soudců. Novinářka Andrea Procházková je mimo hostem. Ahoj, vítej ve studiu. Ahoj Michale, dobrý den posluchačům. Já jsem Michal Rosipal a přeji dobrý poslech. Osobnost plus Andreo, umí podle tebe prezident Petr Pavel politické řemeslo? Ty to jsi vybral dobrou otázku na začátek. Myslím si, že překvapil mnohé, že je poměrně zorientovaný v tom, že co chce dělat, co jsou jeho priority. Myslím si, že mu to trochu více skřípe nebo skřípalo, uvidíme v tom, te, v tom týmu kolem něho na Pražském hradě, kde očividně se mu stalo to, co se stává novým politikům, že trochu nevíš, komu naslouchat a čem se vlastně dobře orientovat a kdo má být ten důležitý člověk, který tam má být, co se vlastně děje okolo tebe, protože máš spoustu spoustu uh, jiných jako důležitých rozhovorů a schůzek, a trochu si zapomněl na ten tým, který ti má radit a tvořit to prostředí. Ale to, co teď popisuješ, tak neprojevuje se potom třeba v tom, jakým způsobem jsou navrhováni a jmenování, respektive nejmenování někteří ústavní soudci. Hmm, to je dobrá otázka. Já si myslím, že to není. Především a, problém toho týmu na Pražském Hradě, ale toho, že podle mě nikdo, ani ty experti, kteří radí prezidentu, prezidentovi Petru Pavlovi, a možná sám sam ani prezident netuší, kdo by měl být ústavní soudce, respektive jak ten ústavní soud pak má vypadat. A, to by prezident ale mohl tušit, jak má ústavní soud vypadat nebo ne, když je to jeho velmi výrazná kompetence. To souhlasím ale zároveň. A, Petr Pavel nikdy neměl silné zázemí v právním prostředí, proto si vybral ten konzultační panel, který vede profesor Kisela, A tam si myslím, že on tak trochu spoléhá na to, že ti odborníci mu dokážou poradit. Což si myslím, že vlastně on, ten výběr není um, nějaký skandální nebo špatný v porovnání s tím, co jsme třeba viděli v posledních letech. Miloše Zemana, si myslím, že jsou to jako dobří kandidáti, můžeme k ním mít nějaké jako výhrady, ale spíše se neumíme koukat na ten celek, protože nikdo neví, jak ten ústavní Soud má být dobře nakombinován. Protože během dvou a půl let jeden prezident vybere na deset let ústavní soud, což je samo o sobě špatně, mělo by to být jako postupně. Aby se přesně nestávalo, že někdo nastoupí a teď otočí směřování ústavního soudu. Což neříkám, že chce Petr Pavel udělat, ale mohl by tam někdo sedět na Pražském hradě, kdo by to chtěl někdy udělat. Říkám, že to nejsou skandální hmm. kandidáti. Jasně chápu. Na druhou stranu asi všichni jsme očekávali po tom období Miloše Zemana, že prezident Petr Pavel a senát, že to půjde hladce, že bude navrhovat kompetentní kandidáti, kteří budou procházet, No, ale to se přece neděje. Už ta první trojice, tam byly problémy v senátním výboru, potom samozřejmě kauza Roberta Fremra, ale i kolem Josefa Baxi, jakožto to kandidáta na předsedu byly otazníky. No a teď v poslední době ty jsi psala o problémech dalšího prezidentova kandidáta Pavla Simona. Hmm. Čím si to vysvětluješ? tím, že nikdo není dokonalý až a že vždycky někteří z těch aktérů budou mít problém s kandidátem. Ty jsi říkal, že Prezidentovi tak snad to neprochází. Oni mu prošli všichni, včetně Roberta Fremra. To je důležité říct, že si jsem měl malou podporu, ale prošel. To, že tam jsou otazníky. jeho jmenování pozdržel a pak ho nejmenoval, že po těch dalších věcech, které začaly vycházet až po tom hlasování. Hmm. Není to právě paradox možná tím spíše ještě horší? No, je to podle mě otázka, jak to vyřešit do budoucna, protože ten konzultační panel dneska funguje tak, že jsou to experti, kteří vedle toho, že radí prezidentovi s výběrem, mají normální standardní práci, ve kterých jsou vlastně jako většinou času. Takže tomu, kdo bude ústavní soudce, mají momentálně malý prostor se věnovat. Většina z nich je tam jako neplecená, nemají žádný aparát, takže ty rešerše, to je, že někdo půjde do archivu, na nakonec musí dělat třeba ty novináři nebo senátoři, protože oni nemají tu kapacitu. A já neříkám, jako, že to musí být nutně špatně. Pokud prezident chce mít jako nějaká jména, která půjdou v Senátu a pak se o, něm povede, o nich povede diskuze, tak je to asi v pohodě. Ale pokud teda nechceme mít ty kontroverze a chceme vědět, kdo ty kandidáti jsou, tak asi by to chtělo nějak jako rozšířit aparát, který bude pomáhat těm hlavním expertům s tím, koho budou navrhovat. A zároveň se tak jako říct, co, kde je ta linie toho, co už je problém a co není. Protože Robert Fremer, Josef Baxa i Pavel Simon, ty jsi zmínil ty tři jména, u každého byl problém někde jinde, nebo je někde jiné problém. A jako musíme si někde nakreslit tu čáru toho, že co vlastně ještě mi Odpustíme v uvozovkách těm kandidátům, protože jako na každého se pravděpodobně najde něco, co se nám nebude líbit. Část těch senátorů, kteří třeba kritizují ty kandidáty, tak neúplně rozumí rozhodovací činnosti soudů, takže kritizovat někoho za to, že ústavní soud mu zrušil některá rozhodnutí, na které předcho nebyla předchozí judikatura, je vlastně jako špatně, protože ten systém funguje tak, že. A až ten ústavní soud může být tou korekcí. Takže dokud nemáme nějakou judikaturu, kterou se můžeme řídit, tak ten soudce nemůže vědět, že roz, rozhoduje v rozporu s tím, co si myslí ústavní soud. Jo? Takže tam se objevují takovéhle argumenty, které jako často jsou milné v tom, jak funguje celá justice. Já vím, že ty jsi zmínila, že nikdo není dokonalý, ale právě nevracíme se tím k té první otázce, jestli je to dobré zvládnutí politického řemesla. Protože přece jenom politik musí vědět, když někoho někam nominuje, jaká jsou ta slabá místa, jak je případně komunikovat, musí jít do Senátu a předjednat si třeba tu podporu. Nesvědčí to i o tom, že možná prezident Pavel spoléhá na ten konzultační panel profesora Kysely, který je respektovanou osobností a velkým odborníkem, ale že tam pokulhává ta praktická politika? Myslím si, že něčem to bude moc hodnotit třeba za ty dva tři roky, a protože teď jsme v tom momentu, kdy se to děje a některé ty události vypadá, vypadají trochu víc jako dramatičtěji, než ve skutečnosti jsou, ale souhlasím s tím, že odhadovat to, jaká, jaké věci budou mít nějaký dopad, jako momentálně na tom Pražském hradu není úplně jako dobře podchycené. Protože případy týkající Roberta Fremra, kdyby se o nich vědělo, tak pravděpodobně bude jako jasné, z čas senátorů kteří vlastně jsou dneska hodně jako antikomunisticky, antikomunisticky naleděný, a teď to neříkám jako nějak pejorativně, ale říkám to jako fakt, tak budou mít s tím problém. Nicméně to, se, to mě, to mě vrací zpátky k tomu, co jsem říkala. Pokud to nevíme, tak se těžko pak odhaduje ten praktický dopad. A myslím si, že, že ta neskušenost, nevím jestli neskušenost, nebo spíše jako to, že to, na co se je potřeba zaměřit, je v tom, jestli ten konzultační panel má dneska vypadat takhle. Pokud nechceme teda, aby ty kandidáti budili nějaké kontroverze, na které nejsme připraveni. Třeba chceme, aby tam šli i lidi, kteří nejsou úplně jako bez skvrny, protože si myslím, že nikdo takový, jako neexistuje. Ale pokud chceme, aby ty kontroverze nebyly takhle velké, nebo se chceme na ně připravit, tak ten konzultační tým musí asi začít fungovat trochu jinak a třeba mít nějaký aparát, který mu bude pomáhat. Ty jakožto novinářka, která píšeš o politice, o justici, o těch právních tématech, jak vlastně hodnotíš to, jakým způsobem zvládá to politické řemeslo a i tu komunikaci vláda? Protože o ní se hodně mluví, že právě v té komunikační části je možná za očekáváním a že i v té politické rovině možná nenaplněla ta očekávání, která do ně mnoho, mnozí voliči vkládali. Je... Já si myslím, že za, na začátku vláda Petra Fialy měla tu výhodu toho akcentu, na kterým vyhrála volby, že prostě byla ta, která není uh, Andrej Babiš, uh, která se vůči němu vymezovala a začala říkat takové ty jako hesla, které jsme tu neslyšeli, nebyly tam žádné jako vulgární výrazy, žádné jako útoky mezi koaličními partnery a to fungovalo vážně jako pár měsíců. A pak samozřejmě přišla válka na Ukrajině, tak to také jako v něčem uh, jako dalo té vládě teď v uvozovkách, ale výhodu toho, že věděla, co má dělat a dělala to správně. Ale myslím, že teď se ukazuje poslední měsíce, že to, co se děje, to, co, to, co ta vláda by měla začít dělat jinak, je vysvětlovat ty věci. Protože podle mě nevysvětluje ani novinářům dobře, na tož jako občanům. Takže ty novináři, i kdyby jako chtěli podle mě psát velmi jako dobře o tom, co se děje na těch ministerstvech, tak je to, je to jako velmi složité. A s volbami na Slovensku, co se tam teď jako by psalo a jak se i čas slovenských novinářů jako vyjadřoval k tomu, že něco podobného se může stát v Česku ve smyslu toho, že lidé mají pocit, že na ně bylo zapomenuto a pro, poté mají nějaký příklon k lidem, kteří říkají, hele, teď to za vás vyřešíme, jsou strašně vysoké ceny a všechno podobně, tak, a, tak se může právě díky té jako špatné komunikaci klidně opakovat v Česku, takže pokud, Petr, pokud vláda Petra Fiala by chtěla třeba vládnout i příští volební období, nebo aspoň třeba zařídit to, aby nevládla Andrej Babiš, který momentálně má přes 30% stabilně, prostě nejpopulárnější momentálně strana, tak si myslím, že ta komunikace je a bude velký problém v následujících letech. Zvládá vláda takový ten běžný politický provoz? Protože příští týden se opět bude řešit, nebo finálně se bude řešit ve sněmovně konsolidační balíček. Při těch prvních dvou čteních jsme zažili několika dní obstrukce. Není to vlastně i chyba vlády, že se nedokáže s opozicí domluvit na nějakém běžném hladkém chodu sněmovny na tom, aby jasně opozice dostala prostor, ale na druhou stranu, aby zákony procházely? Je otázka, jestli se dá domluvit s někým, kdo se třeba v nějaký moment nechce domluvit. To si myslím, že je otázka některých nejen konsolidačního balíčku, ale některých jiných jako zákonů nebo návrhů zákonů, které v té sněmovně byly za poslední dobu. možná by si měla říct vláda, jestli to nevěří celou, ve smyslu toho, že ona má většinu hlasů na to změnit jednací řád. Mohla by si protrpět ty obstrukce v rámci toho jednacího řádu, ale pak by třeba nemusel být tak velké u těch dalších zásadnějších návrhů. Protože nejsem si jistá, jestli tady to, domlouváme se v zákulisí, jako funguje ve chvíli, kdy. Každý z těch hráčů tak trochu se nechce domluvit. A, a já trochu rozumím politickému přemýšlení zatím, a proč se to neděje, ta změna jednacího řádu. Hodně to právě táhne koalice spolu a především ODS, protože oni vědí, že někdy budou v té opozici. A ve chvíli, kdy minulých letech vládl Andrej Babiš, tak oni to taky velmi dobře využívali. Ty obstrukce nebyly takhle jako dramatické, rozhodně se nejednalo o jako spadní ve sněmovně během týdne, ale taky využívají ty obstrukce. A ve chvíli, kdy vy změníte ten jednací řád, tak je pak těžké se vrátit k něčemu, co vy můžete pak použít v opozici, kdyby vám nahoru nevyšla vláda. Řekla bys jako novinářka, že vláda vlastně byla překvapena, když začala vládnout, že si možná vládní politici trochu zvykli na těch 8 let v uvozovkách luxusu v opozici, kdy je snadné kritizovat, ale potom, když hmm. přijdou politici k té exekutivě, tak vidí, hmm. že je to prostě mnohem složitější. Mně se to špatně hodnotí, protože samozřejmě zvenku by člověk a především novinář, který sleduje a politické dění, očekával, že když je někdo tak dlouho dobu v opozici a chce vládnout, tak má připravený ty věci. Zároveň a já už nevím, kdo teď řekl, myslím, že to byl Miloš Vystrčil, předseda Senátu a jeden z výrazných členů ODS, že se tak trochu ta vláda soustředila na tu kampaň aby vyhrál ty volby a už nezbyl, mo nezbyl moc síly na to, co co bude po volbách, když se to stane. A to si myslím, že je jako typická věc, která se nestala jenom ve vládě Petra Fialy, ale která se děje pořád. A nevím, jestli se s tím dá něco dělat prakticky, protože bylo by teda fajn, aby nastoupila vláda, která už má vyřešené některé věci, některé kroky a nepředstavovala je dva a půl roku potom, co co vlastně začala vládnout. Teď vlastně mluvím třeba o projevu Petra Fialy, toho, jak modernizovat Česko. Tak to si myslím, že možná mělo přijít hned, jak nastoupili. Novinářka z týdenníku Respekt Andrea Procházková je mým dnešním hostem. Posloucháte Osobnost Plus. Atraktivní hosté s vlastním názorem a moderátor Michal Rosipal. K jejich rozhovoru se můžete vrátit také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Když se vrátím k ústavním soudcům, ale to téma posunu ještě mm. kousek dál k něčemu úplně jinému, tak ty si začátkem září napsala text. Je problematické, že šéf ústavního soudu Baxa v roce 84 odsoudil studenta za emigraci a v tom textu mimo jiné píšeš, že to téma znovu oživilo zájem o rozhodování soudců za komunismu. Mm. Členství v KSČ bylo ostatně tématem i v prezidentských volbách u dvou finalistů, ty se snad ptala například třeba i Petra Pidharta mm -hmm. v tom vašem knižním rozhovoru, kde on se za to opakovaně kál a procházel nějakou sebereflexí, ale to co mě zajímá je, ty jsi mladá novinářka narozená po roce 89, mm -hmm. to snad můžu prozradit, je pro tebe vlastně tohle téma, jako členství v KSČ dneska ještě důležité? To, to je dobrá otázka. Pro mě osobně to asi není jako nejzásadnější faktor, který já bych posuzovala, pokud kdybych, kdybych měla vybírat třeba ústavní soudce. To neznamená, že tam nemůže hrát nějakou roli spíše jako v jiných aspektech, jo? nějakého společenského dopadu, důvěry v tu instituci. To si myslím, že je vlastně správně, že se o tom diskutuje, ať už u Josefa Baxi, nebo se tak diskutovala u Roberta Fremra. Ale já jsem obecně jako zastáncem toho, aby jsme nedělali úplně jako generalizované soudy a řekli si tak, která už nikdy nejmenujeme na ústavní soud nikoho, kdo byl člen KSČ nebo byl kandidát, nebo přesně soudil v době minulého režimu a nemusel být ani jako nic společného s komunistickou, s komunistickou stranou. Ale zároveň si myslím, že už je možná čas se koukat pojmeny, které, které se jako kariérně začaly vyvíjet potom v roce 89, protože jich tady spousta. Oni možná nejsou často vidět, ale jestli se teda chceme vyhnout těmhle kontroverzím a tomu, že třeba budeme nějak ohrožovat důvěru v ústavní soud, tak je tady spousta mladých právníků, ať už soudců, advokátů, státních zástupců, jako akademiků, kteří nemají tenhle problém a jsou zajímaví. A mně přijde, že ta česká justice je takový jako malý prostor, kde se všichni znají a pár těch men je tam jako velmi respektovaných a tak všude možně se jako točí, všude možně vidíme, mluví, um, jsou takovými jako reprezentanty té zemské justice. A ještě se nám moc jako nedaří tam podle mě dostávat tu střední a mladší generaci, která tu je. A to, co popisuješ, a i to, že možná se někdy jako pořád babráme v té minulosti, nevede potom vlastně k nízkému zájmu o politiku u mladých lidí? Na to, na to se mi těžko odpovídá, protože já si myslím, že už to není téma. Že máš pravdu v tom, že pro mladší lidi to není úplně téma, pokud uh, někdo s tím režimem nebyl spojeným jako úplně nějakým katastrofálním zásadním způsobem. Jo. Třeba, že byl STBák. Třeba. To si myslím, že jako pořád hraje svoji roli. Ale jako pro mladé lidi, a teď jako budu opět generalizovat, ale když se kouknu na to, jaké debaty jsem o tom vedla. I třeba vlastně s mladšími právníky, kteří se k tomu vyjadřují. Tak, um, tak to není tak zásadní faktor. Pokud se bavíme jenom o tom izolovaném jako faktoru toho, že třeba přesně byl kariérní soudce za minulého režimu. Ale hrajou tam jako důležitější věci: třeba, jak přistupuje k ochraně lidských práv, jak moc. Um, třeba respektuje judikaturu Evropského soudu pro lidská práva, což je jako do určité míry poměrně progresivnější soud, než jsou třeba tuzemské soudy, třeba i v porovnání s Českým ústavním soudem, nebo jak se vyjadřuje k nějakým společenským otázkám, jakou roli hraje ve společnosti ten daný právník nebo právnička. To jsou podle mě mnohem důležitější otázky, které jako mladší právníky v té justici zajímají. A obecně v té politice, protože mladí lidé chodí méně volit, hmm. když jsem se díval i na data Pek hmm. z posledních dvou voleb, tak lidé do 34 let volí méně, než je ten celorepublikový průměr. Naopak lidé nad 65 volí více, mají je tam vyšší volební účast než je ten průměr. Čím to je? Co je příčina a co je důsledek? Nezajímají se politici o témata mladých anebo právě mladí lidé, ale mladí opravdu třeba do 35 neakcentují tolik své zájmy, nejsou hlasití, nejsou možná aktivní. A politici na ně potom lidově řečeno kašlou. Budu teď spekulovat, ale podle mě tam ještě třetí věc. A to, že mladí lidé, a teď opět bavíme se jako hodně všeobecně, nemají příliš mnoho politických subjektů, se kterými jsou schopní a hodní se stotožnit. A to není tak, že ty by ty některé politické strany třeba neřešily problémy mladých lidí. Oni je i částečně nějak jako řeší. Ale zároveň se vždycky řeší jako druhou věc. Jako něco co je jako k tomu našemu hlavnímu programu. A, a, já opět opět použiju asi paralelu se slovenskem, protože progresivní Slovensko, PSK, který vede Michal Šimečka, takovouhle stranu Česko nemělo. A myslím si, že se ukazuje i z těch dát, že jeho volické jádro a ta celá, vlastně to, co dostalo těch 17%, jsou především mladší lidé po 35 let. A je to tím, jaký program mělo, že to je vlastně jako strana, která podle mě ve V4 minimálně neexistuje a, a jí se přesto podařilo jako být druhá na pásce v, bez, na Slovensku, kde vidíme, že zároveň vyhrál smer. Takže já, já si myslím, že v Česku chybí nějaká takováhle strana, která by dokázala jako oslovit uh, i mladší lidi, kteří by je pak volili. Uh, samozřejmě ne všechny, myslím si, že část mladých lidí by vám, byť to by řekla, nebo jako novinářům řekla, že že tady mají koho volit, ale nemyslím si, že by měli pocit, že dostatečně akcentují ty témata, které se týkají klimatické změny, genderové rovnosti, bydlení. Já vím, že se jako řeší bydlení na ministerstvu pro místní rozvoj, kde sedí Ivan Bartoš, ale jako tak trochu neviditelně. Myslím si, že nikdo z nás, ani z novinářů nemá pocit, že se tam jako děje něco radikálního, že to někam směřuje. Zároveň je to ve vládě, kde sedí pět různých stran, které si myslí často odlišné věci o těchto právě tém, mladých tématech v uvozovkách, jo? protože podle mě nic jako mladá témata neexistují, jenom se o tyto témata spíš mladší lidi zajímají. Takže to je taková jako kombinace různých faktorů. Čili podle tebe tady je prostor pro vznik nějaké nové silně liberální strany typu progresivního Slovenska? Nevím, jestli prostor, protože si myslím, že část těch stran, které jako dneska existují, by klidně mohla jako akcentovat část těch témat. Myslím si, že ne tak jako progresivní Slovensko, ale třeba Pirátská strana takhle do určité míry z začátku jako fungovala, že hodně lákala mladé lidi. Myslím si, že dneska už to tolik neplatí, ne protože by třeba ty témata nepovažila za důležitá, ale protože je v koalici uh, se spolu, které je pro část Matích voličů a voličů Pirátů do určité míry hodnotově neúplně úplně blízká. Andrea Procházková, zástupkyně šéf redaktora týdeníku Respekt, je hostem v Osobnosti Plus. Andreo, kdo je typický čtenář Respektu? Typický čtenář Respektu je někdo, kdo žije na ve středně velkým či menším městě, když bych to měla říct třeba povoláním, tak je to typicky učitelka na střední škole, zdravotník a myslím si, že ten mýtus toho, že máme typického čtenáře z Prahy z Letné, vlastně úplně neplatí, protože si myslím, že umíme hodně poskytovat servis, který, který, který a, který ocení lidé, kteří mají třeba profesi 8-9 hodin a pak si chtějí o světě dozvědět a nemají třeba čas tolik číst každodenní jako zpravodajství. Takže to bych asi řekla takhle. Myslím si, že co se týče věkových skupin, tak to je hodně rovnoměrně rozdělené napříč věkem. A hodně silnou máme střední generaci, ale není to tak, že by se nám třeba nedařilo ani oslovovat mladší lidi třeba pomocí audia a toho, že čas textu je nahrána v, v audiu, tak máme dosah i mezi tu mladší generaci. Respekt je založen na nějaké ideologii, kterou se netají dlouhodobě, vlastně mm. historicky po více než těch 30 let. Nevnímáš to ale tak, že vlastně píšete pro jednu názorovou bublinu? Já si myslím, že to není jedna názorová bublina, že to ani není, že pro někoho píšeme. Jasně, naše čtenáři jsou důležitý a jako záleží nám na tom, aby měli pocit, že to, co prožívají, tak trochu se v tom časopise objeví a zároveň, aby byli informovaní. Ale ta ideologie, o které mluvíš, vlastně jenom nějaký pohled na svět a nějaké jako hodnoty, přes které pak nejde vlák. Jo. Takže... Uh, to není ani o tom, že my si tím vymezujeme svoji čtenářskou skupinu. Do určité míry samozřejmě prakticky pak ano, jo. ale to, že uh, jako není v pořádku útočit na menšiny jakékoliv druhu, to, že respekt podporuje genderovou rovnost a tyhle věci, to, to prostě jako není um, něco, co se dělalo. A teď samozřejmě já jsem u toho nebyla u vzniku respektu, ale myslím, že se to nebylo tak, že to bylo myšleno, že takhle si vymezujeme, kdo jsou naši čtenáři a pro ní, nikdo jiný nás nezajímá, protože my pokrýváme témata, které by se ani nemuseli týkat našeho čtenářského jádra. Jasně, ale přece jenom jako respektuje jasné to pro evropské směřování, mm -hmm. jako přesně hodnoty liberalismu, úcta mm -hmm. k lidským právům, ochrana klimatu, nebo možná i třeba v minulém období jako nějaká kritika Andreje mm -hmm. Babiše, jeho střetu zájmu, tebe s tvojí erudicí, vzděláním, přehledem, jako novinářskou zkušeností nikdy nenapadlo jít pracovat do média, které má třeba trochu jiné postoje a oslovat jiné čtenáře, diváky, abychom se tady pořád jako v rámci nějakého kolečka nepoplácávali po ramenou a nepsali to stejné pořád pro ty samé lidi? Já si myslím, že by to nebylo řešení teda, protože jako psát jinde v médiu, se kterým nesouhlasím, jako v třeba v 80%. To je důležité říct. mi i v respektu spolu na některé témata prostě nemáme stejný názor a ani to nemůže být, jo. Ale nejsou to ty zásadní dělící věci, jako že přesně a nějaký základní lidsk, nějaká základní lidská práva, liberální demokracie, to, všechno, co jsi jmenoval, tak já bych nemohla být asi v médiu, které, které toho neuznává. A zároveň, já bych vůbec nepodceňovala to, že. I když nás třeba někteří lidé nečtou, tak to má dopad i tak, že vlastně formuje se nějaká veřejná diskuze, dostávají se tam důležité názory. A ve chvíli, kdybych byla v médiu, se kterým nesouhlasím, tak se nejsem úplně jistá, jestli bych dokázal dělat tu práci dobře. No. Zmínil jsem ten knižní rozhovor mm. s Petrem Pithartem, kde jste vlastně vedli i ten mezigenerační dialog. Vedete takhle mezigenerační dialog i v rámci redakce Respektu? Hádáš se někdy, teď to myslím v tom pozitivním, mm. třeba s takovými bardy a osobnostmi, jako je pan Jaroslav Spurný, nebo podobné osobnosti, které máte v redakci? V tom dobrém smyslu se hádáme a myslím, že to je potřeba. Zároveň respekt má tu výhodu, že se ani nevyhnete té mezigenerační diskuzi, protože jsou tam lidé, kteří ten časopis zakládali a kteří tam jsou přes 30 let. Pak jsem tam já, která tam jsem teď sedmým rokem. A i když sedm let se třeba v mém pohledu zdá jako hodně, tak oproti tomu, co tam prožila většina mých kolegů, a tak je to strašně málo. A ten mezigenerační dialog třeba mě na začátku hodně pomohl, a se, si i jako sama pro sebe říct, kde stojím v některých tématech. Myslím si, že jak jsme se bavili třeba o téma komunistické minulosti, tak tam pro část lidí to je pořád velké téma. A úplně tomu rozumím. On, část z nich prostě byla dizidenty nebo za, jako zažila různé bezpraví době minulého režimu. A to mně se samozřejmě vůbec nemohlo stát, protože jsem se v roce 95. Ale a jako získávat jiné pohledy na ty věci, mě vždycky donutilo jako vědět, že ten můj jediný názor, který třeba může být trochu vyhraněnější, jako nemusí být ten jediný. Jo? A to je pro novinářskou práci podle mě jako nedocenitelná věc, protože v rámci té diskuze, my jsme poměrně malý časopis, ale stejně ta diskuze je hodně intenzivní, často spolu nesouhlasíme a jako nutí nás to i v tom třeba, když komentujeme některé věci sami za sebe do toho časopisu, tak trochu zohlednit, že možná náš názor jako není jediný a že je důležité i zohledňovat ty jiné argumenty, aby třeba i ten náš názor pak byl uvěřitelnější. A to je podle mě jako strašně dobře. Proto, jak dělat novinářskou práci. Uh, takže já jsem vždycky tenhle mezigenerační dialog měla ráda a tak trochu mě inspiroval k tomu knižnímu rozhovoru s Petrem Pidhartem, protože uh, to, to byla také jedna z těch přidaných hodnot toho, kdy mám ráda, když se střetnou jako. Od sebe um, jako vzdálení, věkově vzdálení je, jako jedinci a teď se mají bavit o stejných událostech a najednou zjišťují, že mají úplně jiný pohled třeba. Andrea Procházková, zástupkyně šéf redaktora týdenníku Respekt, byla mým dnešním hostem. Já za to moc děkuji. Díky za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Ještě doplním, že k tomuto rozhovoru se můžete vrátit na našem webu v aplikaci Můj rozhlas, v podcastových aplikacích nebo také k videu na našem YouTube kanále. Od mikrofonu Českého rozhlasu Plus se Michal Rosypal.